Dámy a pánové, po dlouhé době tu máme další fotbalový kvíz. No a dneska jsem si musel přizvat jinýho hosta, protože v posledních fotbalových kvízech jsem dostával hrozný jako debakly a nešlo mě to. Tak proto tu dneska mám Ice-T-ho. Darec. No a Ice-T je tu z toho důvodu, že jsme samozřejmě Ice-T domluvení, že dneska vyhraju. Takže to je jasný. No a máme tady připravený kvíz, který vy už vidíte na obrazovce. Budeme typovat fotbalisty podle jejich očí. Jako můžu ti na rovinu říct, kdyby tady byla Julča, tak jsem pro. No tak jako kdyby jsme hráli ve třech, rozseká nás oba. Kdybych tady hrál sám s Julčou, tak 30-10 by to skončilo asi. Je tam teda 41 otázek, jedna bonusová, dolů do komentářů nám napište vaše skóre, no a my s Ice Team jdeme na to. Prostě když budeš vidět, tak dřvi. Dobře. Kdo dřív to typne, tak to má. full focus. Já to když tak stopnu, když nebudem vidět, jo? Nevím. Doku. Doku, já bych zkusil Nketiah třeba. Ale já nevím, jestli tam budou takový jako méně známý, nebo fakt víc známý. Jako jestli budeme, jako ty jsi řekl skoro, kdybychom typli úplně všech Kolumbany. To je mě nenapad. To je mě jaký nenapad. Ty jsi řekl vlastně skoro, kdybychom měli typnout úplně všechno. To není to Ederson? Mě napad Teo, ale to nebude Teo. To bude Ederson. A on nemá pihy, ne Ederson. OK, tak máme tady dva guessy, já říkám Ederson a jistý Teo. A je to... Ederson. A připisuju si první bodíček, správný tip. Je mě hrozně někoho připomíná. Davies. Jo, je to Davies, no. Já věděl hned od začátku, nebo jsem si vzpomenul. Mě hrozně někoho připomínal a jistý mu dávám bod a... Hala. Do prdele. Kámo, jsem to nestihl říct. Takže jistý mu píšu druhý bod, protože to je Haaland, no tohle. A máme to 2-1. Mount. To, řekli jsme to stejně, ale asi to je Mount, že? Jo, určitě je to Mount. A toho bych tam nečekal, když skoro ani nehrál. Mason Mount. Griezmann? Je to Tondíček? Jestli to je Tonda, tak... Je to Tonda Griezmannu, no. To máme 3-3. Je to... Ty Garnacho? Jo. To nebude Garnacho asi, ne? Není to Højlund? A nebo Højlund vlastně, jo. Já bych možná řekl Højlunda. Je to Højlund! Modrý oči, no. Tak tady se budeme předbíhat, sem a tam. Musial. Ne, Bellingham! Já myslím, že to bude dřív. Já ti to uznám, že jsme byli na stejno, když to bude Bellingham. Protože jsem se opravoval, je to Jude Bellingham. Takže 5-4. Pojďme další. Wow. Saka. Fakt jo. To je Bukayo, no. OK. Tak asi, jako, já bych mohl říct někoho, tak řeknu třeba Lukaku. Lukaku, ale asi tam je ten úsměv toho Saky, no. Je to tak, Bukayo Saka. A jistý taky 5 bodů. Ty kráso, není to Adeyemi? Taky nevím, no. Já jako, co mě napadá, tak je Adeyemi. Tak to mám pustit? Tak to, kdo to byl? Loftus Cheek, no tak OK, jdeme na 11. fotbalistu a tam je Xavi Simons. A nebo to je ten druhý. A nebo to je ten druhý. Já nevím, my vždycky máme kvízy. A... Ne! My jsme to úplně posrali. To by ještě kvíz to. Jo, a my vždycky máme kvíz a já vždycky se rozhoduju, koho řeknu z nich. A řeknu vždycky toho druhýho. A Julča pak řekne toho druhýho a je to vždycky ten druhý. No a tohle je malo gusto. To mě třeba ale jako vůbec nenapadá, já jsem šel hned primárně prostě po Paříži. To já taky jo, takže určitě tam bude ještě jeden z nich pak, a jestli já řeknu toho druhýho, tak to bude extrém. Tak. Ty vole. Mě hrozně připomíná Semeda, ale toho tam nedej. Ferland Mendy, jo. Znova Nketiah teda. Z Arsenalu. A je to, ty vole, to byl Andre Onana. A to vůbec nevypadal jako. Nemáme nějakou... Hey Kane! Já jsem řekl hej Kane. Ale řekli jsme tak zároveň, ne? Zároveň asi jo. Takže pokud to bude Kane, tak tady bych dal... Je to poznáš ty vrásky tam. Jo, jako Kane. A ty oči jak má dolů hrozně. Tam to poznáš, no. Takže 6-6. Melita! To bylo taky za stejno. A tam to poznáš i podle toho obočí vždycky, jak má. A myslel jsem, že má jedno, tady má dvě. Eder Melita. To bys psal už ty čárky a ty... To je R9, ty vole. Tohle bude ten Barcola. Fakt? Nevím, fakt nevím, zkusím nějakýho Fofanu třeba, ale nic jiného mě nenapadá a je to teda Madsen, no tak jako reálně Madsena jsem jako ani neviděl, protože jsem třeba na Ligu mistrů Dortmundu vůbec nekoukal. Až teďka ve finále teda se podívám na ten Dortmund, jak hrajou. Reálně kdyby jsi mě ukázal i ten obličej, tak by mě nenapadlo, že to je Madsen, no, kdybych nevěděl ten dres. Kámo, co to má za nos? Palmer. Ty vole, to mě neříkej, to je z Palmer, a tam taky vždycky vyhodím. Ale je to dost možný, mě to bylo jasný. To bylo jasný, ty vole, na tom taky vždycky úplně vyhořím, že nevím, jak vypadá Palmer. Dembele.
Asi jo, no. To není dobrý, musím zabrat. Jsem jako úplně vyděšenej týpek. Jako někoho mě připomíná, někoho mě fakt připomíná, ale nevím, kde jsem ho viděl. To není to ten, není to Fran Garcia? Jakože jsem, jako... Já zkusím Arda Gilera. Ardu Gilera. Ty zkusíš Gilera a Garcia, tak je to. Ty vole, vedle, to byl Brahim. Ale jako říkal jsem si, že někde jsem ho viděl, ale není to tak častý, abych ho viděl. Tak škoda, no. Brahim bod nemá nikdo. De Jong. No jako je to blondiák, no. KDB to není, co asi? To bude De Jong. To je asi De Jong, no. Ale... Co? Připomínal mi toho. Haalandovýho tátu. Jo, tak to nevím. Ta Haalandovýho tátu jsem neviděl. Každopádně i s tým máš 10 bodů a já jenom 7. Mamo. Vedeš 10-7, ještě že dneska nemáme žádný trest. Tak pojďme, 20. To není to Enzo nějakej? Chyba taky je rozčelzí určitě. No, Enzo Fernandez. Teoreticky. Takový to obočí, nevím jestli neměl. Já zkusím Garnača, ale to nebude. Garnač, jako Garnačo měl takové to obočí, myslím něco takovýho. Ale zkusíme. Mamo! Správně, já jsem si říkal, že Garnačo by to měl jako, a on jakože blondětější. Ale jistý výborně, již šutí další bod. Jdeme dál. Son, ne, Stan. Mitoma. Ty vole, asi jo. Asi jo. Já čekal, že vystřelíš toho Sona. A bych se asi v klidu řekl mi tomu. Son to není určitě, ale ještě přemýšlím nějakým druhým, jako i to, já řeknu i ta. Když to nebude, bude Mitoma. Je to Mitoma, ty vole. A jistý teď se hrozně utek, ty vedeš o 5 bodů. Jsme v půlce, už za půl, Kante. Asi ne, co? A i to ti říkám, že bude nějaký z Chelsea. Mi připomíná Ramira, jestli nejvíc. Ne. Lávím. Lávia. Já když je zařenu, tak ti hrozně no, napovím. Tak nejvíc se říkej asi. Já ti ho řeknu dřív. Já ho vidím celýho před sebou v tom drezu, ale nevím, jak se jmenuje. Tak a jistý pojď, přemýšlej, no. A jistý dej mi nápovědu a já ho řeknu za tebe. Ne. Je z Chelsea, ne? Je. Já si to myslím, ale já taky nemůžu si vzpomenout na to moje, no. A víš pozici? Stoper si myslím, ne? Ne. Aha, stoper to není. Nicholas Jackson. Ten mě nenapad, ten by to teoreticky mohl být, ale mám pocit, že to není útočník. Jako ko, to mají na stoperech jenom Fofanu a Thiago Silva. Tak to je tak to je tam Lavia, co jsem říkal. Ne, a přestupoval tam, teď nedávno. No, já vím. Já jsem si neuspomenul. Je to Caicedo? Je to Caicedo. Ne, jako, jestli to bude Caicedo, tak dám obou. Sice jsem mu řekl, ale ty jsi věděl. Tak pojď. Je to Caicedo? Ty vole, dobře ty. Viděl jsem, no. A jistý, jelikož mám moc málo bodů, tak dávám každému bod, no. Pořád je to o 5 bodů, ale. Jdeme dál, 23. Jo, to mě připomíná jako úplně nějakýho špílmacha, úplně brutálního. Já jako se snažím na něco přijít, ale... Jako taky mě vůbec nic nenapadá, jako fakt taky. Barelu, ale to není on prostě. Takže a jistý Fran Garcia a Barela, ale... Joao Felix. Zajímavý. Messi! Je to, že je on. Je to Leoš. Ale jako tím se k tobě nedostanu, protože to říkáme na stejno. Je to on, Messi? Je to Leoš? Jezevec. Ty vole, to je Mount, ne? Mě jako zase hrozně připomíná. Já dávám Odegaard. Odegaard, jo, to ne. Já jako mě, já tam vidím jenom Mount a mně přijde. Mason Mount po druhý. Nevím, fakt nevím, tak jedem. Ty vole, to je fakt Odegaard, jo. Ještě, že jsem to na poslední chvíli změnil, protože... Ty kráso. Jak jsem se vyskoukal celou dobu tam a říkám, ty počkej, teď to vidím z té větší dálky, no. A menší. A úplně jsem si ho v tom představil. Ty vole, dobře ty. Dobře ty, a jistý ty vedeš hrozně o moc bodů, to není dobrý, tak jsem si myslel, že po dlouhý době vyhraju. Ansu Fati. Je to dost možný. A jistý, koukej tam doprava, vole, koukej na to větší. Ansu Fati, je to tak? Ty vole. Declan. Ty krásu, a jistý, jako jo, souhlasím s tebou, je to Declan Rice. A dost. Já jsem fakt špatný v těch kvízech, jsem zjistil. To není, příště asi dáš duel ty versus Juča. Ty vole. A uvidíš se, kde je lepší, jako. Pokud chcete duel Juča versus Ice-T a aby Ice-T se dojel, okamžitě like na tohle video. A já to příště budu jenom moderovat a Ice-T bude versus Juča. To bude totálně randál. To je... Zas má to obočí tam. Není to Alaba, že? Ne, já vím. Vinicius. Ty vole, to je Vinicius. Jako fakt. To je Vinny. Jako ten nos široký tam je, no, ale i to obočí by možná sedělo. Neviny. Tak ukáž. Ty krásu, jistý, já ti nebudu dávat žádný čas, abys tady nemohl přemýšlet. Není co říkej už, vole. Není co říkej, vole, já to tady radši nemůžu ani stopovat, vole.
Kdo to je, sakra zás? Já to absolutně nemám šanci poznat. Chceš ještě nějaký sweet guess? Tak já to pustím a je to... Ty vole, Chupo Moting. Tak to bychom přemýšleli dlouho. Kámo, kdo takhle kouká? Jako někdo kouká? Enzo. Nekouká takhle Enzo? Ale ten asi nebude mít takové tmavý oči. Tak kdo to je? McKenny, co to tam dává teďka za ty fotbalisty? De Bruyne. To není ono, ale myslel jsem ho říct. Ruben Dias, jo? Oba jdeme na hráče ze City z nějakého důvodu. A tentokrát je to Mudryk. Tentokrát je to Mudryk. Vamos. Vypadá jak Lemar, ty jo. Jo, ale jo, jako vypadá jak Lemar trochu. Ale to už to na ní nehraje, ne? Ty jo, nehraje někdo, ty jo, nebo hraje fast. Je to možný, že tam pořád je? Já zkusím Lemara, ale... Já nevím, fakt nevím, zkusím třeba Nicholas Jackson. Nemám absolutně tušení, a je to? Ivan Toney. Jsou si podobný s Lemarem. Pedri. Není to... Zkusím Pedriho, zkusím Pedriho. No, Gavi. Ale jako je možný, že to je Gavi, protože to je přesně jak tamto, jak jsem říkal, já vždycky řeknu jednoho a je to ten druhej. Já nevím, kdo z nich má... Ferran Torres, ale jako byli jsme v Barceloně. Teď jsme chytili sérii, kdy fakt jako netypujeme nic. To je Foden, no, to tady nemusíme ani stopovat asi. To je další bod pro Ajstíčka. Modrič! Tenhle bod jsem potřeboval, abych dal aspoň tu desítku. Aspoň tu desítku abych dal. Je to tam 10 bodů. Havertz! Řekl jsem to dřív, bo. A Ice-tíčka dotahuju, ještě tam jsou 4 fotbalisti, ale nemám šanci už. To nevím. Mám moc vrásek, že? Já tam. Vím, Salah. Tyjo, to je Mou Salah asi, no. Tak tohle je ještě Ice-tí, jako abys nevěděl, Mou Salah. Je to správně, Ice-tí 20. bod. A toto je... ty kráso. Co to je? De Bruyne. Já nedávám. Tak to skiptem, už jsme skoro na konci. Sabitzer, Marcel, výborně. Tohle bude s tem Chelsea nějaký. Buď je Lavia, anebo Nicholas Jackson. Tohle není Jackson, takže to bude Lavia. Takže Lavia, jo? Tak dáme oba Laviu, jo? A je to? Doku. Teď to je ten doku, který už mi pomohl na začátku. 40. No to už jsme měli, že? Ty zkusíš Sancho, jo? Já zkusím třeba Jude Bellingham. Memphis Depay. A poslední, dámy a pánové, pak už je bonus. Poslední je Pedri. A nebo Gavi. Já mu říkám ti, že to je jeden z nich. Dávám Gaviho. Ne, dávám Pedriho. Tak já dávám Gaviho. OK. A je to? Dušan Vlahovič. Dámy a pánové, máme tu bonus. Tohle asi pozná úplně každý. Za mě to je taky Kylian Mbappé. Napište nám dolů do komentářů váš počet bodů. Samozřejmě i tuhle bonusovou otázku. No a já to jdu spočítat. 11. Já mám 11 bodů, a jistý vyhrává, má 20 bodů, já 11 bodů. Dámy a pánové, myslel jsem si, že dneska by to mohlo být trošku vyrovnanější, ale vidět, že jsem fakt špatný. A jistý, přijímáš souboj ty versus Julča? Ano, vnímám. Takže pokud chcete, aby se tohle uskutečnilo, já bych připravil normálně i svoje fotbalisty, pokud chcete vidět a jistý versus Julča, like na tohle video, případně komentář, no a uvidíme se u dalších fotbalových kvízů. Tak zatím, zdarec! Čus.